Pepa jede, hele. Počkej. Chcem mít fotku vedle mě. No. Dobrý den. Jo. Devět, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jedem. Nerob. Levá 3, horizont. Na horizont, 50, pravá 2. Váže brzda levá 4, pravá 2. Váže brzda levá 4. Váže pravá 2. A tam je hned levá 9 odboč. Stop. A je tam odboč pravá 10. Pravá 10. Levá 2. Pravá 3, levá 2, pravá 3, váže levá 4, váže pravá 3, 2. Pravá 2, 50, levá 4, 3, levá 4, 3, padesát, pravá 3 a tam bude ten retardér doleva odbočit, jo? Tady. 100. Ty vole. Levá 2. Tady je 100 a levá 2. A levá 4 přes horizont. Levá 4 přes horizont. To je romantika. Horizont, levá 2. A levá 2 100 a bude retardér zleva. Retardér zleva. A za ním je hned pravá 4 a levá 2 a pravá 2 a retardér zprava. A hned pravá 2 a levá 4 a pravá 4 3. Levá 4, pravá 4 3 a je tam u krámu za kontejnerem retardér zprava. Za kontejner. A 150. Pravá 3.
A za ní je hned levá 4 váže, pravá 4-4. Pravá 4-4. 50 retardér a vyber si kterou stranou. A za ním je hned levá 5, neřeš. A zatím je hned levá 6, váže, brzda, pravá 8. Levá 6, brzda, pravá 8. A váže pravá 5, do levá 6 na most. Levá 6 na most kousky, bude klouzat. A za mostem hned levá 5. Levá 5. Pravá 3-3. 50. Pravá 3-3. 50. Pravá 2. 50. Levá 2. 100. Levá 2. To je levá 2. 100. Levá 2. 200 a bude levá 4 do pravý 4. Levá 4 do pravý 4, ale po levu. Pravá 4 po levu. A znovu pravá 4 po levu. 50 a levá 5. Levá 5. A pravá 2 po levu, vem po levu, a zatím je hned pravá 4, pravá 4, 50 a horizont po levu do levý 4, horizont po levu do levý 4, 50, levá 3, 50, pravá 2, 20, levá 2, horizont do pravá 3 a je tam ten retardér za gumu. Pravá 3 bude a brzda retardér zprava za gumu. A levá 3, levá 3 a horizont pravá 3 a 200, levá 200 a levá 3, 3, levá 3, 3, 20, pravá 4 po levu. Levá 4, levá 4, 50, pravá 3 a 50, levá 3, 50, pravá 2, horizont full, horizont full a 200, pravá 3 bude. A 250, horizont pravá 3, horizont pravá 3, 100, levá 2, 50, pravá 2, 100, retardér uvidíš, z které strany, vyber si, retardér. A hned pravá 3, 50, horizont levá 3, horizont levá 3, 50, levá 6 odboč bude.
Brzda levá 6 odboč. 100. Pravá 2. Horizont. 100, levá do 200, cíl. Jaro, dobrý. No, to jsou nervy. Co? To jsou nervy. Já vím, ale jel si dobře náhodou. Náhodou, chválím. Líbilo se mi to.